Kanaďani nám poslali kouř z jejich požáru, z jejich lesu. Tam 100 000 hektarů lesu hoří a vítr nese sem až do New Yorku. 1500 km, 1000 mil. A tady to smrdí, jak když zapálíš 1000 krbů na jeden, na jednom místě. Strašný smrad. To není smog, to je z toho kouře. A ten čuch se nedá popsat.